Lidi, dneska si zahrajeme World of Tanks, jo, jmenuji se tam takhle, jsem špíňák v té hře, ale jenom se vás chci zeptat, až pak budu natáčet nový video, tak jestli budete chtít videa z Clash Royale, jo, jenom to stačí říct a já to napsat do komentářů, jo, a já to hnedka jako pro vás udělám, jo, ale jenom napsat, jenom mi dejte prosím vás odběr, aby jsme dosáhli 70 odběratelů, jo, prosím, a můj kámoš má diamantovku za nejlepšího hráče. On je extra v té hře dobrý. Super. Ano. Netrefil. Sorry, že jsem šeptal, ale já se musím. Ne, lidi. Viděli jste to? Ty foko, lidi. Bum. Rychlejší přebíjení. Koukejte lidi. Nepřátelský tank zneškodněn. Obsadím, jaký číslo, počkat. Teda písmeno. Bčko. No, kašlu na Bčko. Nebudu střílet. Bum. Skvělý zásah. Motor je poškozený. Ne. Všichni dobrý, všichni. Bum. Hezky. Dobrý. Tamhle. Ta výhra. Já vím, je to takový vlnečen, ale je prostě ta hra baví, takže chci jako se podělat. To baví. Ten poladí. Hala. To je taky málo hápeček. Jeden z našich pásů je zničený. Já se nemůžu hnout. Pás je spolený. Akce může pokračovat. Ne, lidi. Ne. Ale vítězství. Je v pohodě. Tak. Jsem třetí. Lidi, jenom vám chci říct, že jakože jste dobrý. Jestli byste hráli tady tu hru, tak mi klidně napište do komentářů. Jo. Tak. Já už budu končit, jo. Tak. Já budu končit, tak zatím čau.